Evropská města dělí stovky a tisíce kilometrů. Ještě větší vzdálenosti dělí města ve Spojených státech. Mohou vzdálení hudebníci hrát ve společném koncertu? Ano, pomocí zařízení MVTP, které přenáší obraz a zvuk s přidaným zpožděním tisíciny sekundy. Jednoduše, připojíme obrazové a zvukové signály a připojení k internetu. Nastavíme síťovou adresu vlastního a vzdáleného zařízení a vše je připraveno k přenosu. Obousměrný přenos s minimálním zpožděním je spuštěn automaticky. Hudebníci mohou hrát společně, jako kdyby byli na společném pódiu. Diváci mají zážitek s obrazem ve vysokém rozlišení. Představení mohou být mezi více místy současně. Instalace je velmi jednoduchá. Zařízení je bez větráku a je zcela tiché. Zařízení je tak malé, že ho snadno vložíte do příruční tašky. Neváhejte se na nás obrátit. Pomůžeme vám zajistit vaše nízkolatenční přenosy.